Kdy a jak došlo k založení projektu Život moderní ženy? Ten nápad se mi rodil v hlavě hodně dlouho, nicméně hledala jsem vzdělávací zařízení, pod jehož záštitou bych mohla kurzy pro ženy dělat. A až agentura Samvan pod vedením Lady Heislerové slyšela na moje nápady, na moje vize a vyhodnotili jsme to jako takovou trošičku díru na trhu, co bychom mohli ženám poskytnout. Co od vás klientky získají? Já doufám, že nic moc převratně nového. Já si myslím, že jim jenom dokážu informace, které už někdy slyšeli, četli, viděli, postavit do takových souvislostí, že pro ně budou lehce uchopitelné a tím pádem lehce aplikovatelné do života. Můžete nám přiblížit, čím se zabýváte? My jsme se rozhodli na základě v podstatě barevné typologie, barviček, co nám berou, co nám dávají, na základě tvarů, líčení toho, jak by se mohly ženy oblékat, tak ukázat ženám, že pak, když se nebudou mít rády a nebudou sebevědomé, tak všechno tohleto ostatní bude tak trošičku na nic. Je to v podstatě už taková třešnička na dortu. A na průřezu tady těch všech informací jsme se rozhodli přidat jim takové know-how, jak by měli přistupovat k sobě, k životu, ke svému okolí a jak by s ním mohli komunikovat. Chystáte po novém roce nějaké novinky ve vašem biznisu? No, my jsme s Ladou vlastně celý projekt Života moderní ženy uchopili ve více stupních. To znamená, tento rok jsme otáčeli první stupeň Života moderní ženy. V příštím roce se děvčata mohou těšit na Život moderní ženy online. A to znamená, rok 2015 bude plný dalších novinek, včetně druhého stupně Života moderní ženy.